Ahojte krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude teda skladování kosmetiky. To video si pořád píšete, i když teda jako už jsem ho několikrát točila, ale já jsem se to tady zase trošku přeorganizovala, trošku jsem to tady poklidila, ty šuplíky, takže jsem se to líp prostředila, abych se v tom vyznala, měla to tak nějak jako pokupě a všecko, abych našla. No a kosmetiku teda pořád skladuju tady v téhle komodě. Nevím odkud je, nějaký český nábytek, blabla, nevím odkud. A tady mám takový stoleček, takový rohový, prosklený, který se mi tady fakt jako líbí. Vypadá to takhle. A nahoře mám teda svíčky, tady mám takový jako rozpoložení svíček, hodně. Tady mám obal na čočky. Na druhé straně mám teda takovouhle skleněnou dozičku, v který mám teda tamponky na odličování, svíčka a tady ta věc, co jsem si vyráběla, teda takhle jsem to nasypala kamínky. A tady mám 4 rtěnky, které se mi na podzim docela líbí, jsou takový fialkový a takový hnědavý, tady mám třeba nějakou od Umy, ta je taky pěkná. Tady na tom stolečku mám teda svoje štětce, tady mám štětce na oči všechny. A tady mám štětce teda na obličej, tady mám tu houbičku od Essence a tady ten používám na pudr i do Stippling Kabuki od Zoevy. Tady mám hřeben, tenhle teaser. V další poličce mám teda takhle paletky. Tady mám Moa, Elf, tady je někde další Elf. Moje vyrobená od Essence, tady Warm Shimmer a tady je 96 palet od Zoevy, takže to jsou všechny moje paletky a vzadu mám jsem ještě nějakou takovou, co jsem tam takhle nalepila, ty stíny, jaký stejný, nějaký blbý. No a tady mám teda svoje voněvky, tady mám různý, takhle nějaký od Avonu, Beyoncé, něco z Avonu, zase Playboy, a tak dále, a tak dále. Mám tu takovýhle taštičce, kterou jsem měla jako k tomu ke kolumně, takže byla k tomu jako dárek. Mně se hrozně líbí, takže mám tady. V prvním šuplíku mám teda všeckou kosmetiku. Jo, trošku už se toho zase nastřádalo od minula, že jo? To tak prostě je. Tady začnu teda odzadu. Takže tady mám různé krabičky, dětský pudr a nějaký takový tady ty hrozný štětečky od všech tady těch stínů, nevím, nějaký náplasti, no tady takový čudbes, jakože taková všeho chuť všeho. Tady mám lesky na rty a já zase přemýšlím, že teda natočím update sbírky mých lesků na rty, jelikož od minula jich mám asi o 155 víc. Je jich tady jako fakt hodně a mám to tady teda takový jako hodně namrskaný, takže jo, moc lesku na rty. Tady mám teda rtěnky, který vypadá, že je najednou nějak míň, protože se mi to tady jako zdrcelo, protože ty lesky už se tam prostě nevydají a už to takhle uhýbá. No, takže tady mám teda všechny svoje rtěnky a tamhle mám nějaký tušky. Tady ta od Essence je moc pěkná, taková fialovo-růžová. No spíš růžová. Nevím, co to je za odstín. Odstín. Tady někde bude. Někde tady bývá odstín. Ježíš to, jo. 07 Cute Pink. Tady mám teda tvářenky a těch mi od minula taky, řekla bych, docela přibylo. Tady mám nějakou Elfu, další Elfu, Essence. Tady mám teďka dvě od Alverde. Jsou krásný, úžasný. Ta konzistence, ale oni jsou tak strašně jemnočce namletý. Ještě to nemůžu dát. Tak krásně namletý, takže se krásně blendějí. Tady mám nějakou od Moa. Blablabla, tady mám nějaký kolorami. Takže tohle jsou moje tvářenky.
Tady mám teda bronzery. Maybelline Essence, světlejší Maybelline, NYC, rozjedňovač od Elfu, tady je duo tvářenka a bronzer taky od Elfu, jenom se na to vidět, já to zkusím takhle rozsvítit. A tady mám rozjasňovače, taky od Elfu. Tady ty balení jsou úplně strašný, jako mě se to hrozně líbí na, jako na pohled, ale i na to šmat, jako prostě nějak maknete, tak ten je takhle zatěpaný a no hrůza. Ale jinak je to hrozně pěkný balení. Tady mám teda nějaký tady ty sypký stíny, pigmenty, tady mám takový ty krémový stín, tady mám třeba nějaký od Essence, ty modrý, Stay All Day, ty jsou krásný takový modrý. Tady mám gelový linky, tady ty jsou od Umy, ty jsou suprový. Další tady mám ještě od Maybelline, ty mám taky moc ráda teďka. Jo, jsou fakt krásně černý. Pak tady mám podkladovou bázi, takhle pod ty pigmenty od Essence, ta je taky super. A je podobná hodně tady týhletý od Elfu, je to glitter primer a to je taky úplně boží a dělala jsem na ní recenzi, možná že jo, jo myslím že jo. Tak tady mám nějaký řasy, všechny mám od Vietnamců, ale jsou docela pěkný, mě to stačí, já stejně moc nepoužívám, tady mám ještě nějaký vzoreček báze pod make-up od Sephory. Je to takový zajímavý, takže jsem to zkoušela a tady mám ještě nějaký vzorečky vonivek. Tady mám teda věci na vlasy, tady mám gumičky a skřipečky nebo tak něco. Tady mám nějaký oční stíny, tady tyhle ty mini paletky, jo, tady tu mám hrozně ráda, tady tu od NYC. Prostě je tam všechno s tím, co potřebujete do záhybu, na celý víčko, taky třeba na celý víčko, highlight, prostě super. A tady ta paletka taky moc pěkná a líbí se mi i ten obal, jo, od NYC v odstínu. Queen's Boulevard. Takže skvělá paletka. Mám koštičky a řasy. Tady mám teda tady ty uchošťoury, tady ty vatové tyčinky, které používám třeba na odličování waterline, když mi ještě zbyde třeba po tom měcím gelu. Tady mám odličovací vodu od GI, která je taky úplně skvělá. A tady jsou takové ty olejové tyčinky od Bell, které nemusím vlastně už na ně dávat žádný ten odličovač, takže můžu rovnou použít. Dál tady mám všechny moje korektory a dělala jsem na všechny teda recenzi velkou, já vám dám pod video odkaz. Takže tady mám jich hodně, no. Trošku taky přibyly. Tady mám věci na obočí a ořezávátko, takže stíny, pak je tady ta jedna paletka od Famous, která byla v Ladyboxu a moc ji nepoužívám, nevím. Ty stíny jsou takový moc. Ta hnědá je moc tmavá a ta světlejší je taková zase moc taková do oranže jako jiná, takže ty barvy mi moc nevyhovují. Tady mám pudry, už tady mám nějaký od NYC, který se mi rozpadl, ale pak jsem ho dala dokupy. Stay Matte, který nesnáším, protože strašně vysušuje. Milovaný svatý grál prostě od Dermacolu, tady ten krajkovej. Tady to je taky úžasný, používám ho pod oči od Essence, tady tenhle ten matující, transparentní, já mám ještě nějaký zbytek dalšího od Dermacolu a až tady právě tenhle ten vypotřebuju, tak začnu používat tady tenhle ten, který je úžasný, nebo já jsem ho chtěla i hlavně kvůli tomu štětečku, kterým se skvěle nanáší bronzer a mně se líbí i to balení, je toho hodně, je trošku dražší, ale to se já myslím, že vydrží věky. Jo, že to nebude ubývat jako ten normální pudr. Jo. A ten štětiček je jako jemňoučkej, příjemnej. Dál tady mám všechny svoje řasenky. Řasenky. Mám magnumku, tady ta je úplně nádherná, tady ta nová od Essence, tady ta Princess. Lash Princess maskara. Úplně nádherná, tady to srdíčko je úplně úžasný. Tady ta od Umy už mi teda vyschla, ale je skvělá a mám jenom, abych si ji pak pořídila asi znova, protože ta byla vážně skvělá, má takovej úzký štěteček, kartáček. Pak tady mám, no já nevím proč tady mám jako ještě tohle, když je to úplně vyschlý, to je jako ještě, když byly takový ty soutěži, když to začínalo, tady ty řasenky, tak jsem to vyhrála a byla skvělá, to jako byla jo, ale nevím proč to tady pořád mám, asi na památku, že jsem ho měla.
Pak je tady voděodolná, kterou jsem používala teda akorát na dovolený, zatím mám úplně rozmazená, teleskopik od L'Oréalu. Časenka skvělá, mě vadí, že nejde odlíčit, takže v zimě nebo tak na rychlý odlíčení to není, protože mám nějakou odmys sporty a tak dále. To bude zase dlouhý. Tady mám všechny svoje linky, peru a černé tušky, takže tady je všecko prostě černý. Tady, kromě tady tohle, to je takový tmavě zelený a je to od Zoevy nějaký linky. Takový. Tady mám všechny tušky barevný a nějaký třpitky, blabla. No a tady mám všechny svoje make-upy, které taky trošku přibyly. Já tu mám pocit, že jich nemám dost. Tady ten je úplně šílený od NYC, horší jsem neměla. Moje zlatíčko od Garnier, BB cream, úžasný. Tady to je taky skvělý, od Maybelline Affiniton, Imperial Dermacol. Dermacolácky jsou skvělý, tady je Pure Gold od Dermacolu, Caviar, Longstay, taky skvělý. 24 hodin kontrol, úžasný make-upy, tady mám ještě nějaký zbytky od Essence, to už asi nepoužiju, tady mám něco od Alverde, to hrozně se mrdí. A tady potom se mi dělá vyrážka. Tady mám ještě nějaký zbyteček, jo, tady to mi poslala nějaká čtenářka a je to strašně tmavý, no. Je to jako extrémně tmavý, to je jako fakt, že jo. No, tohle teda vše, celý šuplík mojí kosmetiky. A jdeme dál. V mém šuplíku mám teda nějaký věci, co používám třeba často na vlasy. Tady je nějaký heat protectant, nevím, prostě najít ochrana proti teplu od Gatsby. Můj úžasně oblíbený tužidlo od Sobriny. Tady tohleto drží taky věky, protože to je fakt obrovský, jo. Nějaký vonavý spray od Avonu. No a další věcičky. Tady mám teda hřebeny. Tady to je dobrý, když se prostě žehlej vlasy, tak to takhle přejedete, máte to krásně rovnuto. Já mám nějaký kytičky do vlasů, no a blabla. Tady mám nějaké spreje, vonavý, deodoranty. A tady mám teda všechny tady ty deo sticky. Jo, a já jsem tam furt neudělala ten článek, že? Tady mám nějaký žiletky, bordel, vzorečky, tady nějaký zbytky vonavek, tak dále. Další šuplíček. Tady mám věci na pleť a tělo, takže tady jsou různý nějaký masky na obličej. Tohle je šílený, je to ze Sephory, bylo to v akci a myslím, že to je prošlý a mě se okamžitě potom osypal obličej. Nevím, jestli to tak dělá i normálně, nebo jenom proto, že to je prošlý, ale obvykle i prošlý věci mě nějak jako pleť nějak moc jako nedrážděj, ale tohle je prostě strašný, je tu kerac. Jenom já jsem na ty bio věci nějaká haklivá, nevím proč. A jsem zvykla prostě na ty umělý a chemický věci, takže se na to moje tělo zvyklo a pak nesnese ty lepší, no. Tady to sklidňující pleťová voda od Dermacol, taky dobrá. No a pak tady mám různý sprcháče a tady ty tělový mlíka. Tady mám taky peeling od Garnier, který je skvělej. Pěna na holení mužská, ale je skvělá. A tady mám od Dermatermu, tady ten nějaký ten gel na odličení, tady mám ty pásky na černý tečky, taky úžasný. Můj milovaný Isana odlakovač, který krásně voní, hezky odlakuje, skvělej. Maska od La Chèvre, nebo jak nevím, jestli to čte, byla v Lateboxu, taky úplně skvělá, jenom trošku smrdí, ale to mi nevadí. Tady mám žiletku. Odličující, prostě vlhčený ubrousky, já používám třeba na čištění štětců každý den, vždycky políčení. Tady mám nějaký tamponky a věci do vlasů, čelenky a tak. No a poslední šuplík, tady mám věci na vlasy. Tady mám teda nějaký šampony, různě Top Hair matuška, tady mám ještě něco na spotřebování, tady mám něco od Balej, tady to Philip B. Jo, tam je prostě všecko možný. Tady mám nějaký ještě od Sajosu, tady tohle úžasně voní. Tady mám nějaké masky, tady mám Clip-in vlasy teda, tady v tomhletom, který mi teďka už určitě sedět nebudou a nevím, jsou takový divný, no. Tady mám další věci prostě, tak různě na vlasy, tady je, mám přelitej olivový olej, který mi vytek. Jo, super, tady je taky nějaký olivový olej, akorát od, co to je? Avon,
a tady mám nějaké zadečky. Hena, to je takový písek na vlasy, ale jako, no, dnes, už to zkoušet asi nechci, tady je nějaká lopuchová voda, která byla docela dobrá na vlasy, byly potom takový nadejchaný. No a tohle teda celý šuplík a celý moje skladování kosmetiky. Já teda mám ještě tady třeba u stolu takhle něco, co používám pořád prostě. No a tohle teda komoda, kde skladuju kosmetiku. Tohle je teda celý video, doufám, že se vám líbilo, když jste si o něj tak psali. A takhle to teďka mám. A vyhovuje mi to takhle asi nejvíc, hlavně tady tyhle ty přihrádky, které jsem si vyráběla. Někde na blogu mám i článek, jak jsem je vyráběla. Byla to celá fuška, ale myslím, že to stojí za to. Určitě by to bylo lepší, ale dělala jsem to z kartonu, takže to není úplně dokonalý, ale jsem spokojená. No a tohle teda celý video. Já se s vámi těším zase u dalšího a mějte se krásně. Ahoj!